Прибей вас лет, як суже квітчі гай. Прижана злос... Ahoj, Máňo, konečně se stavila. Ahoj, prosím tě, kde máš tetu? Tady, je tu se mnou celou dobu. Je to hrozný. Od té doby už nosím furt každý den černý oblečení. Hnedka, co se oteplí, tak ji dáme do hrobu. Chceš asi taky, viď? Já ti pak napíšu. Ahoj, teto.